Jo, ale s tím kasadinem to už nebude ani zábavný. Jakože reálně vážně. Já mám hustý vlasy jenom díky tomu, že když se rozpustím, tak mám vole třeba posledních 15 cm těch konců v tak otřesném stavu, že to vypadá jako kartáč, koště anebo něco jiného. A díky tomu to vypadá hustší a objemnější, ale jinak jako už to není jako nic moc. No. Takže nemůžeš přijít vyndat penis, omlátit jeho očelo a říct ahoj, jsme kámoši. A tak v tom byla ta chyba, ty vole. Já furt nevěděl. A to je to jenom Cloud. To si říká to akická Twitch scéna. Je to jenom Cloud. Ze všech jsou dobrý fotřin, my nemáme ani holky, GG. Já mám kočku. Ty s kočkou obcuješ? S kočkou určitě neobcuji, na obcování, jako slušně řečeno, mám své kontakty. A když už by přišlo na akorát a byla by velká krize, tak neberu úplně málo peněz. Hele, a vždycky, když je chlapovi zima, může si dát přes uši stehna krásné ženy. A pokud chceš sex s člověkem, kterýho doopravdy miluješ, tak je jenom jedna jediná možnost, a to je masturbace. Chvalovou za mrtvý streamy, protože vy jste pak slyšeli, že jsem úplný idiot. Já mám radši pány. Podle mě tenhle týpek dělá reklamu na nějaký krém na housnutí vlasů. O tom teďka mluví, vole. To je ta plastová doza, kterou musí zavřít. Tvoj mámo! Zrcadlo! Řekni mi, kde mi zdejší, ze všech nejložklivější. Ty kurvo. Už jsem to vymyslel. Já až v sobotu, vole, pojedu do Byly nakoupit, vole, pečivo a jídlo na celý týden. Tak normálně já zapnu stream. Vezmu si tu tašku sem na ten stůl, pustím tuhle tu kameru a budu vám normálně dělat house Byly. Já vám budu dělat house Byly. Tady jsem si koupil 5 rohlíků, čuráci, a tady mám 15 deka slaniny. Jen tak mimochodem tohle to dělají amatéři, pokud to chcete udělat na profíka, tak když ten adventní kalendář zmáčknete, tak ona se jakoby odloupne, nebo vyboulí se ten karton a vy normálně dokážete ty čokolády vyklepat všechny ven najednou a pak stačí mít otevřený jedno okýnko. A nikdo to nikdy nezjistí, doporučuji na adventní kalendáře vašich sourozenců. Oh, dobrý. No, ty trumberko, no, ten týpek mě tady reálně nechá chcípnout, ty pizdo v pyžamu. Jo, jinak, asi si nechám takhle narůst jako knír a budu se takhle točit nahoru. Tady mám takový jakože... Já se od ní zastavím! Michale, ty nemáš ruce! Ty máš ruce! Ne, takhle si naser do dlaně udělej! Víte, kam si kůň chodí nejraději nakupovat nábytek? Do skoňta. Jako Kate měla vždycky určitý kouzlo v té hře. Proč jako pro spoustu lidí byla jako nejoblíbenější postava. Nevím teda jaký, ale... Budeš říkat uvu věci, teď musíš odpovědět ano, paničku, dej nám líčko. Co? Já jdu do píčeho za to. Normálně to celý odstreamuju v Meliora Drezu a budeme mít vole to. A... Normálně uděláme Meliora content s Jirkou Babicou. Budeš hrát ty, budu hrát já, vole, bude hrát Jirka Babica, pak vezmeme nějaký dva random lidi z chatu, vole, který přispějou nejvíc do no goalu, aby jsme je donutili, vole, přispívat. A ty, vole, normálně z toho bude content z té hodiny. Normálně já tu hodinu celou nahrajem a Aguška ji takhle vyždíme. Do sucha, vole! Normálně mám chuť objednat jednu extrémně dlouhou špagetu a dát si na půl. Tak, mám teda odkrytej ten osobáček, teďka si jdu pro ten motoráček, tím si na něj si cvaknu osobáček a pofrčíme. Kámo, ten týpek z toho úplně ztratil hlavu. Tohleto jako... Jak to říct slušně? Reálně bere moji sebeúctu a kope mě to do prdele.